Dáme dokupy ještě. Tak dosti, přátelé, teď si tady to žijeme, poskoda, bydlíme tady. Mě nechoď, u paní Landový. Jsme doma, co? Libor, jak si pozval koloušky. Jo, hovno koloušky, samej puzaran to tady je. Jaký pak, co pak je to řekni. Když na to máš, tak to ukáž. A Madonna pije. No. To je jediná z nás je hetero. To je kráva. A je pravda. Ano, a Bohouška, ještě musíme natočit, to je místní pardubická herečka a hvězda. Ljuba Hermanová Pardubice. No, ona ještě žije. Ale tak není to. Prosím, ona to ale, aby nepřišlo k Mělce, není to krychlič. Ne. A to je co krychlič? To je místní pardubická postavička. Jo, aha. Bohoušek ti to vysvětlí. Ale to je úžasné. Ano, vysvětli nám, kde je krychlič. Paruku, přesně do hrana, takhle kotlety, nalepený, napudrovaný. Celý život. A ty už, a myslíš, že Bohoušku, ty budeš mít schopný udělat třeba takhle taky tu krychlič? Já no, a to by jeden neřekl. Ale zase Bohoušek bude chodit za pražskou postavičku za slečnu Sandilí. Sandilí. A tohle to je místní playboy v Pardubicích, který, představte si, má dokonce i vztah. Ke zvířátku. Tomáše. No tak uvidím, jak to vydrží, ale přejeme jim to všichni. A tohle je Míša, majitel velkého podniku. No to dostaneš od těch majitelů právě. A takhle se tady máme, vážení.